Dobrý večer, vážení přátelé. Ještě jednou ze Studia Beta vás dneska vítám. A Studia Beta je poslanec SPD pan Jiří Kobza. A já ho teďka zkusím zavolat, protože už jsme spolu hovořili, ale ještě se nám vypadl, takže ho zkusím volat, a jestli už je napříjmu. Halo, halo, slyšíme se? Momentík, moment, už se tady zapojuju, moment, kde jsou? Tak už tady vidím, že už se to bude, že už to bude hotové, takže se budeme s panem poslancem už začneme bavit. Tak ještě se tam musí připojit nějaká elektronika. Tak, už jsem zde. Tak já bych ještě poprosil, pane poslanče, dobrý večer v první řadě. Dobrý večer. A dobrý večer vám, posluchačům. Poprosil bych vypnout kameru, protože ona ta kamera nám bere data. Pak co? Teď je to správný. Takže ještě jednou dobrý večer. Dobrý večer, ještě jednou děkuji za pozvání a omlouvám se za počáteční zmatky. Ne, pořádku. Pane poslanče, v první řadě máme příští týden volby do krajů a do třetiny senátu. Já jsem dostával hodně mailů a na některé jsem odpovídal, že ty volby krajské v podstatě ty lidi nezajímají a senát už vůbec ne, protože většina lidí senát odmítá. A to se objevuje na té úplně tragické účasti, především v druhých kolech. Myslíte si totéž, že krajské volby a senátní volby nejsou pro naši zemi a pro život v naší zemi našich lidí tak důležité? Jak to vlastně je? Vysvětlete to posluchačům. Tak já můžu říct samozřejmě, jak to vnímám já. Co se týče krajských voleb, tak pravda je, že krajské úřady vlastně rozdělují největší peníze, rozdělují největší projekty. A samozřejmě, když se podíváme do historie, tak nejvíc korupčních skandálů se právě točilo okolo krajských úřadů. Takže z toho důvodu samozřejmě je to důležité, protože ty určují, kde co se bude stavět, kde se opraví jaká silnice, kde vznikne jaká další montovna, komu prodají pozemky, jak upraví další nějaký plány na výstavby dálnic a výstavby různých mostů a podobně. A jedná se prostě o naše peníze, protože jsou to všechno peníze z daní, anebo o peníze, které si náš stát půjčuje, protože jak víte, tak navzdory všem příjmům z privatizací státní rozpočet končil vždycky v deficitu a je proto velmi, velmi důležité pečlivě zvažovat, koho tam volíte, kdo je na kandidáce, přemýšlet, znám toho člověka, je to člověk, který tomu rozumí, je to člověk, který je poctivý, který má zájem pro ten kraj něco udělat. Je to prostě hrozně důležitý, aby skutečně se tam ti lidi dostali. U Senátu, tam je to ještě, řekl bych, dramatičtější, i když to není vidět. Protože podívejte se, jakým způsobem je Senát naprosto utržený od reality. Je utržený od v podstatě toho, co se děje ve sněmovně, od stanoviska vlády. Nejlépe to demonstrovala ta naprosto dětinská akce předsedy Vystrčila, ta jeho cesta na Tajvan, která nadělala spoustu zla a ještě nadělá spoustu škod, protože ten dopad samozřejmě bude dlouhodobý. A právě ta odtržitost Senátu a to, jakým způsobem je prezentován, že je nepotřebný, tak proč bych chodil volit, ukazuje, jak snadno se tam dostávají takoví lidi. Jo? Protože předsedu Vystrčila zvolilo 8 tisíc hlasů. Průměrný zisk hlasů na senátora je 5 tisíc. Což samozřejmě těmto lidem dává
obrovskou moc při minimálně mandátu ze strany občanů. A to je pro mě jako velmi alarmující, protože je vidět, že právě díky tomu, že lidi, kteří považují Senát za zbytečný, považují ho za, řekl bych, nepotřebný a nejdou volit, tak ti právě umožňují lidem, jako je Vystrčil a další, senátor Láska, Dienstbier a tihlesti, aby tam byli dlouhodobě a oni prostě nadělají spoustu škod. Jo? Takže je zapotřebí jít k těm volbám, protože je nutný tam dostat slušný lidi. Jo? My máme obsazené prakticky všechny senátní okrsky po celé republice. Například v okrese Kolín za nás kandiduje známý novinář Petr Žantovský a je vidět, že ta volba mnoha lidem není po chuti, protože Trikolora proti němu nominovala ředitelku Kohoutovou. To je ta ředitelka zdravotní školy, ta známá aféra s těma hijabama, s těma somálskýma studentkama, nestudentkama. Jo. A když jsem s nima vyjednával potom, proč vlastně, když máme dva silný volitelný kandidáty, proč je posílají proti nám, protože my jsme ohlásili tu nominaci dřív, no, tak jako odmítli s tím cokoliv dělat. Přitom bylo možné paní ředitelku poslat do jiného okresku volebního, kde mohla v klidu a v pohodě vyhrát a mohli jsme mít dva slušný senátory. Jo? Takže je vidět, že prostě ten boj o ten senát je stejně sveřepěj, jako bude za rok boj o sněmovnu. Ale teďko dochází ještě k dalšímu, řekl bych, velmi zajímavému vývoji, a to je vývoj kolem koronaviru. Protože podle toho, jak reaguje sociální demokracie a podobné strany, tak strany, které mají velmi, abych tak řekl, disciplinovaný elektorát, mají velkou členskou základnu, to znamená, nemají 10-20 tisíc členů, plus rodinní příslušníci, plus jejich přátelé, počítají s tím, že dají dohromady po celé republice, řekněme, 100 tisíc hlasů. Jo? A teď je otázkou, do jakého celkového množství hlasů těch jejich 100 tisíc bude rozpuštěných. Takže jejich zájem je v tom, aby lidi nešli volit. Jo? A jde o to, proto vlastně se snaží podporovat všechny tendence, senát je zbytečný, proč bych tam chodil, zůstaňte doma, televize bude vysílat nějaký super filmy nebo důležitý fotbal nebo něco takového. Budou se snažit udělat první a poslední, aby ty lidi prostě udrželi doma, aby nešli volit. Protože se jich bojejí. Protože v určitý momentu, když by ti lidi skutečně přišli volit, tak zaprvé přijdou o ty svoje senátory, jo, a ty lidi, kteří jsem jmenoval, tak prostě půjdou, já nevím, do práce, bo já nevím, kam by šli. A hlavně se tam dostanou lidi, kteří mají zdravý rozum, dostanou se tam vlastenci. A najednou zákony, které se nás zdržuje, vrací, snaží se nějakým způsobem napadat, tak naopak začnou procházet. Jo? A jejich iniciativy toho typu, jako Vystrčilova cesta na Tajván, tak nebudou mít tu podporu napříč senátem, jako měla teďko. Takže senát je strašně politicky důležitý. A potom bych chtěl ještě říct jednu věc. Já už jsem to říkal u vás vlastně, jestli si vzpomínáte, když jsme založili SPD, tak někdy v roce 16 vlastně jsme se učili na kampani do Středočeského kraje. A učili jsme se také na kampani do Senátu, kde jsem kandidoval v Mladé Boleslavi. Protože my jsme do toho šli, neměli jsme žádný peníze, žádné zkušenosti, netušili jsme, co máme dělat, tak jsme říkali, musíme do toho jít, aby jsme se to naučili. Jo? Takže já, který ho v Mladé Boleslavi nikdo nikdy neviděl, nikdo ho tam neznal, tak jsem si řekl, jo, půjdu tam, zkusíme to. A nakonec to nedopadlo zas tak nejhůř, ale jde o to,
ty počty hlasů prostě dát. Každý hlas má svoji cenu. Nám tenkrát v tom roce 16 v krajských volbách do Středočeského kraje, pane Kapale, chybělo 134 hlasů. Ano, já tam vím, dostali. Já vím, ano. Ale našich hlasů, které byly shledány neplatnými ve volebních komisích, bylo, a teď se podržte, 6000. Já no. O tom taky vím a bylo to jakési podivné, že jo, pane poslanče, tehdy. No, takže za prvé práce ve volebních komisích je tedy stejně důležitá jako práce lidí, kteří s lidma diskutují a vysvětlují jim program a vysvětlují jim, proč mají volit zrovna naše kandidáty. A druhá věc je nutné prostě ty volební komise, aby tam byli lidi, kteří jsou spolehliví, poctiví, kteří prostě budou dohlížet na to, aby nedocházelo ke znehodnocování hlasů během počítání. Jo. Ale ještě jsem chtěl říct k tomu Senátu jednu věc. My samozřejmě v SPD, a vůbec se s tím netajíme, považujeme Senát za zbytečnou, předraženou záležitost, která slouží jenom jako takovej odkladiště nepoužitelných politiků. A jenom v jedné zemi se podařilo Senát zrušit. To bylo ve Švédsku, protože tady je ten paradox, že vlastně stejně jako když se rozdělovala republika a to rozdělení muselo odsouhlasit federální shromáždění, které tím pádem likvidovalo svůj vlastní rybník, tak i v tomhle případě zrušení Senátu musí odhlasovat Senát. Jo. A jedině ve Švédsku se jim to podařilo, protože těm senátorům, kteří proto hlasovali, dali, a teď poslouchejte dobře, doživotní rentu ve výši senátorského platu. Ano. A ono, když si to spočítáte, co stojí provoz Senátu, udržovat ty baráky, prostě služby, ostrahu, udržbu, já nevím co všechno, tak ono to furt ještě vyjde levněji. Jo? A i to je důvod, proč je nutný dostat naše lidi do Senátu. V Praze to bude složitější o to, že tady nejsou vlastně magistrátní volby, tady jsou volby jenom do Senátu. To znamená, že celkový předpoklad, že ta volební účast bude skutečně minimální. Jo. A každý hlas má cenu zlata, opravdu, věřte mi. Protože ty počty, ta volební matematika je nemilosrdná tady v tom. A opravdu je nutné, aby do toho Senátu začali vstupovat slušní lidi. Já jsem mluvil o tom Petrovi Žantovském. My jsme včera v Poděbradech odehráli rokový koncert s kamarádama vlastně na podporu jeho kandidatury, protože on nás o ní požádal, tak jsme mu vyhověli. Prostě kdo může pomoct našim kandidátům, prosím, abyste jim pomohli, protože ten Senát je důležitý a nenechte se odradit, nenechte se obelhat, nenechte se ohlupit řečma o tom, že Senát se nemá volit a že je to zbytečný a proč byste tam chodili a takový. Není to pravda, je to lež a je to proto lež, protože tam chtějí dostat svoje lidi. Jo, to je důležitý vědět. Jako kdokoliv vám říká, abyste tam nechodili, tak začněte přemýšlet, koho tam chce dostat von. To já tak asi všechno, co bych tomu řekl. Já se omlouvám, jestli jsem byl trošku emotivní. Ne, v pořádku, právě. Musím se přiznat, že mě to občas jako vytáčí. Že jste to vysvětlil velice dobře. Já bych jenom k tomu dodal jednu věc o té nízké účasti. Už ještě je poměrně živé paměti rezignace na funkci senátorky paní Baudyšové kvůli zdravotnímu stavu a pan, tam byly tedy doplňovací volby a tehdy zvítězil v dvoukolové volbě syn režiséra Smoljaka, pan David Smoljak a vážení, on se dostal do Senátu 2000 hlasů. Kandidoval někde okolo Horních Počernic, ten okrsek měl tam 2000 hlasů. A další věc, když se v Senátu odsouhlasovala cesta pana Vystrčila, tak ve 81 senátorů byl jeden jediný rozumný, který hlasoval proti této cestě. A byl to senátor Jaroslav Doubrava. Jeden jediný. A tady na tom příkladě vidíme,
jací lidé se tam dostávají. Přesně tak, jak se, pane poslanče, říkal. Takže to bylo jenom k tomuhle tomu. A ještě jedna otázka, co se týče Senátu. Pan prezident Miloš Zeman kdysi prohlásil a s úsměvem, jestliže se Senát nechce sám zrušit, tak ho vyhladovme. Protože kdo dělá rozpočet i pro Senát? Sněmovna. A kdyby se ve sněmovně rozhodla většina, že Senát nedostane peníze, tak Senát zanikne na úbytě. Protože já bych, pane poslanče, chtěl vidět toho senátora, který by to dělal opravdu jako čestnou funkci zadarmo a jenom za náhrady dopravy. To by, panečku, tam se vypráznilo. Co tady říkáte o nápravě pana prezidenta? Pane Kapale, toto řešení samozřejmě je možné, ale drží ho v rukou voliči, drží ho v rukou občané, drží ho v rukou vlastenci, kteří přemýšlí a kteří budou rozvažovat za rok, koho pošlou do sněmovny. Protože pakliže se nám nepodaří sjednotit vlasteneckou scénu, sjednotit malé strany tak, aby pochopili, že vlastně pokud chtějí prosazovat vlastenecký program, tak ho musí prosazovat přes politické křídlo opozice, kterým je SPD. A aby nám umožnili nabrat takovou sílu, abychom takovéto věci prosadili, tak samozřejmě potom už budeme mít úplně jinou pozici k vyjednávání. Ale když si podíváte, jaká je vedená kampaň, kolik lidí prostě tomu věří, že jsme fašisti, nacisti, což samozřejmě je největší pitomost, protože když se podíváte na politologické definice fašismu a nacismu, tak zjistíte, že základem všeho je korporativismus. To znamená, jsou to hnutí, které mají za sebou velké korporace. Stejně jako, já nevím, nacisti v Německu měli za sebou firmy jako Thyssen nebo Ford a podobně. Jo. Tak a to my nemáme, protože my jsme hnutí, který opravdu jako musí velmi pečlivě počítat, protože kromě těch příspěvků od státu vlastně jako nikomu nesloužíme. No a tím pádem jsme nebezpeční, že jo? Protože hnutí a politici, kteří nejsou vydíratelní, tak jsou nebezpeční, protože by mohli začít dělat to, co chtějí zrovna, nebo to, co považují za dobrý. Tak. Jo. Další. Já jsem se moc rozhovořil. Ne, to je v pořádku. Já bych jenom připomněl ještě jednu věc, co se týče tedy toho Senátu. SPD se dlouhodobě, a to ještě, když byli ve sněmovně jenom tři zakládající členové, vy jste teda patřil mezi ně taky, jako zakládající člen SPD, ale nebyl jste ve sněmovně, tak tam byl jenom Tomio Okamura, Radim Fiala a pan poslanec Holík. Jarda Holík. Holík. No. Holík, ano. Tak oni už tehdy se snažili prosadit zákon o obecném referendu, to je ústavní zákon. A tehdy Neboštík Kubera prohlásil, a to už bylo za doby SPD, kdy mělo 22 poslanců, že pokud on bude živ, tak zákon o obecném referendu senátem neprojde. Když potom zemřel náhle a byl zvolen, tak no, pan Vystrčil, já mu říkám, ať se nám někdo nezlobí, ale já mu říkám soukromě Pepe Kvískoč, tak ten říkal, že bude věren... Takže bude věren odkazu pana Kubery. Takže vážení, pokud tam budou tito lidé, tak nemůže projít zákon o obecném referendu, i kdyby prošel ve sněmovně. Protože ústavní zákon, když zamítne Senát, tak už po něm vlak nejede. Normální zákon, ano, ten se přehlasuje 101, ale ústavní zákon, když zamítnou senátoři, tak už potom, a to je důležitý zákon, tam je, který... Pane Kapale, tam je ještě jeden důležitý aspekt. Ano. A to je to, že vlastně referendum je v podstatě zakotvené v ústavě v článku 2. Ano. A v momentě, kdyby to Senát zamítl, tak to přijde k ústavnímu soudu, který bude rozhodovat. A teď se podívejte, kdo tam sedí a jak rozhodují. Přesně tak. Podívejme se na poput na církevní restituce, jak dopadly.
ty byly porušovaný úplně všechno, a včetně teda zrychleného jednání a tak stav legislativní nouze. Takže proto je důležitý ten Senát, ale on bude důležitější ještě z druhého důvodu. Pane poslanče, vy víte o tom, že se tam projednávalo a prošlo sněmovnou zákon, ústavní zákon, ještě za ministra vnitra Chovance, který chtěl, a podle mého názoru to byl dobrý zákon, zakotvit do ústavy právo občana na hájení svého života, majetku, obydlí ze zbraní v ruce. Sněmovnou to prošlo a Senát to zamítnul. A konec. Je to tak? Ano. Takže... O tom zákoně se stále mluví, ale bohužel, jak víte, pan premiér mluví jinak ve sněmovně a jinak v Bruselu. Hmm. Takže toto je také zákon, který mají v rukou voliči, jak dopadne, protože ono takhle. Já bych se vrátil ještě k tomu referendu. Evropská unie se velmi poučila z Brexitu. Ano. Snaží se vymýšlet spoustu věcí, aby další exit už nenastal, aby ho znemožnila. Jo, snaží se nás zadlužit, aby jsme nebyli schopni odejít, prostě, protože nebudeme schopni splatit své dluhy. Snaží se vymyslet spoustu dalších okolností, ale z Brexitu jsme se poučili i my, protože, jestli si vzpomínáte, tak krátce před Brexitem byly v Británii mimořádné volby, kdy vlastně nešlo o souboj mezi liberály a konzervativci, nebo labouristy a konzervativci, ale v podstatě šlo o souboj mezi unionisty a brexitáři. Ano, ano. A Johnson s Faragem vyhráli. A vlastně tyto volby byly referendem. Byly daleko účinnějším referendem, než to referendum, které předcházelo vlastně, které spustilo celý ten brexitový cirkus. A někdy se lidi ptají, co to bude, tak já říkám, prosím vás, máte to v rukou vy. Protože ta situace je taková. Víte, že SPD je jediný hnutí, který má Czechzit přímo zakotvený v programu. Takže kdo chce Czechzit, kdo chce odejít z Evropské unie, a k tomu se dostaneme, co na nás ještě chystají, ano. Tak volí SPD. A kdo chce zůstat v unii, tak buď to nejde volit, anebo volí kohokoliv jinýho, protože pak už je to stejný. Jo? Ale jedinej, kdo se netají se svým skeptickým názorem, přístupem k Evropské unii, kdo ukazuje prostě na všechny ty lumpárny, který nám provádějí, tak to jsme my. Ono taky, popravdě řečeno, na většinu z nás mají v Evropské unii pěkně tlustý složky, včetně na mě teda, že včas jsem toho viděl. No, ale to je jenom tak na okraji. Já jenom dodám, že ono, tyhle ten Czechzit, nebo referendum a Czechzit, mají i další straničky, které ale třeba například Česká strana národně socialistická pana Karla Janka, kterého znáte z našeho srazu. Samozřejmě. Ale to nemají, ty nemají šanci se do parlamentu dostat. Tak to je ta důležitá. Ale mají šanci pomoct tak tomu programu. Když budu. Protože, podívejte se, my jsme politický křídlo opozice. Jsme v parlamentu, jsme nejsilnější strana. Ale bez těch malejch to nedáme. My potřebujeme prostě každý hlas, jak jsem vysvětlila na začátku, každý hlas má cenu zlata. Konec konců viděl se to v posledních volbách, že uprostřed sčítání vyply prout, ta topka na jedno místo 3,5% měla 5,5%. Ano, ano, no. Ano. Takže opravdu každý hlas, každý vlastenecký hlas je zapotřebí. A já jsem na to napsal velký článek a jinak bych odkázal na YouTube. Mám takovou sérii videí, říkám tomu Klub přátel objektivní historie. A rozepisoval jsem tam spoustu různých historických okolností a vysvětluju tam vlastně i tu otázku Czechzitu a referend a takovýchhle záležitostí. Takže tak je tam i proč vlastně bychom měli jít volit. Takže doporučuji, když tak, aby se na to lidi podívali. Odkazy na to jsou i na mém webu. Ještě jednou adresu, pane poslanče. jiri.cz. Tak. A nebo na YouTube Klub přátel objektivní historie. Je to velice zajímavé, mohu potvrdit. Na tom YouTube jsem to sledoval, co mi čas dovolil.
Ale pane poslanče, ještě jednu věc. Tady vy jste řekl, že nás Evropská unie se snaží zadlužit, abychom nebyli schopni při eventuálním odchodu zaplatit ty dluhy. Ale podívejte se, co udělala Velká Británie, když jim začala házet když jim začala Evropská unie házet klacky pod nohy a tam vyhrožovala ohromnými částkami a Boris Johnson si prásk do stolu a řekl, že pokud se nedohodnou na rozumném stanovisku, takže to bude tvrdý Brexit, to znamená, že oni neuznají žádné platby Evropské unie. Pane Kapale, teď jsem se pobavil, protože jsem si vzpomněl na svoje jednání vlastně na výboru pro evropské záležitosti, kde se také jednalo o obchodní dohodě mezi Evropskou unií a Velkou Británií, kterou vyjednává ten samý Michel Barnier, vlastně, který 2 roky šikanoval Brity, když se jednalo o Brexitu. A jeho přístup byl právě, a to vím od britských velmi vysoce postavených diplomatů, prosím pěkně. Ano. Byl právě důvodem, proč Brity naštval takovým způsobem, že prostě odhlasovali potom Johnsonu a Farageovo vítězství vlastně v těch volbách a odhlasovali ten Brexit. A oni ho teďko pošlo, aby vyjednával obchodní dohodu. Jo, člověk, který absolutně jako není schopen něco vyjednat. A když jsem se ptal potom, jestli například neuvažuje Evropská unie, že by Berniera vyměnila, když prokázal svoji neschopnost prostě jednat. Jo. Tak jsem se dozvěděl, že naopak, že je velice chválen, že je velice prostě populární a že všichni za ním stojí a všichni ho podporujou. Protože tam jde o to, že Velká Británie odešla z Unie proto, že chtěla zrušit dovozní cla a kvóty, které jí omezovaly. A Barnier trvá na tom, aby právě tyhle dvě věci zůstaly zachovány. No tak to nemuseli odcházet. A Britové to vědí a v tom případě samozřejmě nastupuje to, jak si Johnson s Trumpem se plácali po zádech, jak vyjednávají báječnou dohodu, jak se jim bude dobře obchodovat. Ale abych se vrátil ještě k těm výdejím, já jsem chtěl říct jednu věc, pak jsme to zamluvili. Jedno z těch výdejí se věnuje právě otázce Evropské unie a našeho členství. Protože já vidím celou záležitost tak, že lidi se děsí, co s náma bude, když odejdeme z Evropské unie. Tak já jim říkám, neděste se, protože to už si svoje věci budeme řídit sami. To bude na nás. Ale děste se toho, co z nás zbude, když té Evropské unii zůstaneme. A teď je situace taková, že díky koronaviru a díky tomu všemu náš státní dluh se dostává někam do 2 bilionů korun. To jsou peníze, které si stát musí půjčit, aby tohle to všechno ufinancoval. Jo. Ale současně si uvědomme, že pakliže má Markéta Šichtářová, která uvádí, že odchází každoročně 460 miliard do zahraničí, pravdu, tak v podstatě tady nezůstává nic. Tady zůstávají jenom ty dluhy. Ale tím, že tady nic nezůstává, tak ty dluhy není z čeho splatit. Jo. To je Damoklův meč, který bude viset nad našima dětma, nad našima vnoučatama. Protože ty dluhy, ty zdroje tady na to nebudou. Jo. A to zadlužování se prohlubuje, protože už teď se mluví, že další nějaký 250 miliard plánuje ministryně financí Schillerová do státního rozpočtu na příští rok. Takže já to vidím tak, že v podstatě teď tyto volby, které budou za rok, budou naprosto přelomové, protože setkal jsem se s kalkulací sluníčkářů, kteří pracují vlastně na tom, že díky práci neziskovek na školách si připravují prvovoliče, to jsou děti, kterým je teď 16-17, který půjdou volit poprvé, že, a budou vědět, koho mají volit, díky indoktrinaci, ano, která na těch školách probíhá. Jo. Ale současně vědí, že lidi, kteří pamatují, jak to bylo doopravdy za minulýho režimu a co se tady dělo v 90. letech, tak ty umírají, protože vědí, že těchto lidí umře zhruba 500 000 mezi dobí volebního období. Jo. A vědí, že prostě to převezmou ti prvovoliči a ti už budou poslušní, ti už budou prostě správně indoktrinovaní a přesvědčení, že prostě tohle je to pravý,
Jo? Že chaloupka a kyselo, prostě, jak říká klasik Hrabal, je to pravý. Že? Ano. A o nějakých svobodách a o nějakém sebeurčení a o tom, že ten stát vlastně jsme si pořídili proto, aby nás chránil a aby nám zabezpečil slušný život a slušný stáří a aby se postaral o naše děti, dal jim vzdělání, dal jim zdravotnictví, jo? Tak tohle samozřejmě už se k ním nedostává, protože uvědomme si, že největší komunistobíci a největší odsuzovatelé minulého režimu jsou lidi, kterým je teďko zbídou 30. Jo? A nežili v tom. Ale pane poslanče, tohle to, co říkáte, a ty neziskovky, co dělají, tak to není vůbec žádné novum, protože už za Třetí říše tohle to říkal vůdce německé mládeže Baldur von Schirach, který tvrdil, že když mu dá vůdce, tedy Hitler, volnou ruku, aby si mohl manipulovat a soustředit a organizovat děti ve věku 10-11 let, takže až budou mít volební právo, budou, tyto děti budou mít volební právo, budou 100% nacisté. A přesně to, tedy nacistický scénář, teď dělají ty politické neziskovky. A tohle to lidi taky nevědí, že to je jenom obšlehnutý program, jak manipulovat děti do příštích voleb. Ale samozřejmě máte naprosto pravdu, protože celý projekt Evropské unie je nacistický projekt, kdy proboha v roce 39 Mussolini s Hitlerem prohlásili, že jedinou zárukou vlastně prosperity a bezpečí v Evropě je sjednocená Evropa pod vedením národního socialismu. Ano, ano. A co vám v dnešní situaci z toho chybí? Socialismus, který je na západ od našich hranic, je takový, který jsme my tady nikdy neměli. Hmm. Snaží se rozbít národní státy, snaží se vyměnit obyvatelstvo. Ano. A to sociální a genetický inženýrství, to všechno zkoušeli nacisti. Už tady jednou bylo. Nehledě na to, že já jsem tady čet knížku, teďka nevím, jak se jmenoval autor, ta knížka měla název Nacistické kořeny Evropské unie, kde jasně popisoval nacistické ideologii, kteří nikdy nebyli ani norimberským, ani německými a jinými soudy souzeni a byli to ty hlavní ideologové, za ně to odvedl Rosenberg, odnesl teda, a ti připravovali, a jsou tam vyjmenováni, připravovali přesně to, co se teďka tady děje. Je to pokračování Třetí říše, a jak já tomu říkám, je to Čtvrtá říše, ale vy jste, pane poslanče, řekl závažnou věc. Oni tam mají v plánu výměnu obyvatel. Ono se říká, když se nelíbí naše vláda lidem, tak buď vyměňte vládu, nebo vláda vymění obyvatele. Evropská unie není populární, tak vymění obyvatele. Teď chystají něco podobného, jako se o to snaží už dlouhou dobu, násilím vecpat migranty, které chtějí zlegalizovat, především do státu V4, protože tyto státy jsou jediní, kteří se tomu zatím houževnatě brání. Co byste nám k tomuto problému řekl, co tady ta paní Ursula von der Leyen teď prohlásila minulý týden, nebo tento týden? Tak v první řadě já mám hlubokou víru v paní Ursulu von der Leyen, protože já jí fandím, protože já si myslím, že dáma, která rozvrátila Bundeswehr za pouhé 2 roky a to, co dělá v Evropské unii, mě v tom mém přesvědčení utvrzuje, že prostě tuhle dámu Evropská unie nemůže přežít. Hmm. Tady je otázka, já jsem to řekl taky naprosto otevřeně na výboru pro evropské záležitosti, že já jsem přesvědčen, že pod jejím vedením se Evropská unie rozpadne daleko rychleji, než kdybychom podstupovali zdlouhavý proces podle článku 50 Lisabonské smlouvy. To je jenom na okraj. Teď k tomu, k té takzvané nové migrační politice Evropské unie. Včera jsem na Parlamentních listech v rubrice Politici voličům publikoval článek, ve kterém jsem se ty základní prvky snažil přeložit, protože oni píšou v té evropštině, v tom eurospeaku, jak říkal Orwell,
A já jsem to překládal do běžné češtiny. Tam třeba píšou, že státy si můžou vybrat, jestli přijmou migranty, anebo jestli se budou podílet na jejich repatriacích, když je nechtějí. Jo? A ta repatriace, že bude probíhat tak, že on bude v té zemi, kde se ucházel o ten azyl, po dobu 8 měsíců, a když se potom tomu státu, který ho odmítne přijmout, nepodaří ho repatriovat, takže si ho musí vzít na svý území. Pane Kapale, vážení posluchači, repatriace, to je černý Petr, se kterým se Evropská unie potýká od roku 15. Ano. Proč? Za prvé, migranti lžou o svém původu, stáří a identitě. V 85%, to je údaj, který zveřejnila Bundesnachrichtendienst, prosím vás. Takže dá se předpokládat, že jich tam bude 98%. A za prvé teda všichni tvrdí, že jim je méně jak 18, tím pádem spadají do toho ochranného programu na ochranu dětí. A není je možné vypovědět. Za druhé lžou o svém původu, takže i když se zjistí, že nemá nárok na pobyt nebo na azyl, tak prohlásí, že je z nějaký oblasti, kde je válka, a tudíž ho nebude možné vypovědět. A zůstane tady v tom režimu strpění, stejně jako ten parchant, který znásilnil tu školačku u Litoměřic, jo? Který taky byl v tom ano. režimu strpění v Německu. Jo? A v podstatě Evropská unie se tímto způsobem snaží zbavit zodpovědnosti za repatriaci. Tam totiž ještě je jeden faktor, že i kdyby ten migrant nelhal o svém původu a identitě, tak jeho stát, protože většinou jsou to chudé africké státy, pro ten stát je důležitý finanční přínos peněz, který tyto migranti posílají domů svým rodinám. A v některých případech je to značná část, většinová část národního důchodu vlastně té země. Takže oni se kroutěj, nechtějí je přijímat zpátky. Jo? Takže repatriovat migranty, které sem přiveze neziskovka z Německa s tou potetovanou raketovou, anebo prostě je sem pozvala paní Merklová, tak dostat je zpátky, to je prostě obrovský problém a je to téměř nemožný, protože jakmile někomu vypoví žádost nebo zamítnou žádost o azyl, v ten moment nastoupí pro migrační neziskovky, který platí Bůh ví kdo, nastoupí právníci, který platí Bůh ví kdo a Bůh ví odkud, že ho budou to okamžitě žalovat a budou se to snažit maximálně protahovat. No a ten dotyčný zatím v klidu a v pohodě si bude žít tady na naše útraty v Evropě. Ano. A tady je ještě jedna věc. Já jsem četl, že se Německu podařilo po dlouhém úsilí shromáždit tolik afghánských nelegálních migrantů, že naplnili letadlo a poslali je do Afghánistánu. To letadlo tam přistálo v Kábulu, ale nesmělo přistát na tom runway, kde se odbavují cestující, ale bylo odšoupnuto někam dozadu, kde přijela cisterna, naplnili mu palivo zpátky a řekli, ať to odvezou zpátky, že oni je nepřijímají. Že je nevyžádali, takže je nepřijímají. A zase se vozili zpátky v Německu. Taky některé státy jsou rádi, že se těch lidí zbavili, protože se jedná o zločince. Víš, Nigérie. Jo. Ano. Ano. Nejenom Nigérie, ale třeba Sýrie, jedná se o džihadisty, jedná se o váleční zločince, jedná se o běžné kriminálníky. Jo, jsou to lidi, kterých se rádi zbavějí. Ano, tady je taky popsaný případ jedné jezídky kurdské, která utekla před těmi džihadisty do Francie a ona byla zatčená a podařilo se jí teda za pomocí přátel nějak utéct z toho lágru v té Sýrii. A ona poznala toho svého mučitele. A ten mučitel poznal ji a nic se nestalo. Nic, naprosto nic se nestalo, že prý to je neprůkazné. Tak kam spěje Evropa, pane poslanče? No tak pokud očité svědectví je neprůkazné, tak potom samozřejmě je zase ta otázka. Jak víte, já jsem minulé pondělí organizoval ve sněmovně seminář na téma, jestli žijeme v právním státě. A jaká je vymahatelnost a dosažitelnost práva. A můžu vám říct, že většina těch příběhů, které tam zazněly, nebo těch příspěvků,
Dělali jsme to mimochodem společně s paní Alenou Vitáskovou, která s českou justicí má svoje vlastní poměrně drsné zkušenosti, a záštitu tomu semináři dal pan prezident. Takže seminář byl skutečně velmi dobře obsazený, zorganizovaný. Podařilo se nám to na poslední chvíli, než se to všechno zakázalo za 3 dny. Jo. Budeme z toho vydávat sborník, protože tam bylo asi 20 speakerů, to byl seminář na celý den. A v podstatě tam bylo definováno všechno to, co jste říkal vy. Jo, různé metry, různé uplatnění práva na různé skupiny, různé obyvatele, jestli to je obyčejný občan, migrant, celebrita nějaká, uplatňování šárie. Jo, prostě všechno tady je. Jo. A když se podíváte, jakým způsobem rozhodují naše soudy, že dají 2 roky tomu Somálci za to znásilnění, no, které, když se potom zvedlo obrovský řev, tak potom mu teda milostivě ještě 2 roky přidali. Ale dají taky 3 roky, vyhrožují, že dají Karle Maříkové za to, že přirovnala migranty na Facebooku k invazivním druhům rostlin. Ano. Dali 2 roky, 2 roky tomu řidiči Smetanovi, že namaloval Langrovi tykadla na plagát. No, ano. Takže jako, kde je nějaký, jako spravedlnost musí být logická, musí být pochopitelná selským rozumem. A ta společenská závažnost těch jednotlivých činů trestných musí být nějakým způsobem zohledněná v té penalizaci. Jo. Ale jako já jsem svůj projev tam jsem končil prostě takovým jako hořkou otázkou. Jsem říkal, pro Boha, přece se nechceme vrátit do období, kdy se k soudu chodí pro rozsudek, ale ne pro spravedlnost. Jo. Bohužel. Když pominu záležitost toho, že se vlastně vracíme do 50. let, do politických monster procesů, ale nejenom v měřítku České republiky, ale v měřítku Evropy. Ano. Podívejte se, co se chystá se Salvínem, jaký soudy běží proti Lepenovi, jaký soudy běží proti Wildersovi. Jo? Konec konců s tou Maříkovou to je taky politický proces. Samozřejmě. Takže zase to všechno, ale vážený pane a vážení posluchači, to všechno souvisí s tím, kdo bude ve sněmovně, kdo bude v senátu. Přesně tak. A o tom rozhodují občané, o tom rozhodujete vy, kdo tam bude, koho tam pošlete, protože kdo si říká prostě, budu se radši dívat na fotbal, protože to je zajímavý, nebudu ztrácet čas někde hlasování pro nějakou zbytečnou organizaci, tak to jsou lidi, díky kterým tam právě sedí lidi, jako je Vystrčil, Dinsbír, Láska, Drahoš, Hilšer, prostě všichni tyhle si šmejdi. Takže prostě, rozumíte, jako teď, jak říká klasik, jednou za 4 roky se politici zarosej a půl dne se bojej. A to je den, kdy jsou volby. Jo? Pak jsou vysmátí. Takže já bych jako skutečně rád poprosil všechny posluchače, všechny vlastence, všechny lidi, kterým není jedno, co bude s našima dětma, s jejich dětma, s jejich vnukama, aby šli volit a prostě dostáli té občanské zodpovědnosti. Protože víte dobře, my jsme si o tom povídali už dřív, že my nejsme zastánci společnosti, která stojí na lidských právech, protože my jsme přesvědčeni, že správná fungující společnost stojí na občanských právech. A rozdíl mezi lidskýma a občanskýma právama je v tom, že k lidským právům nejsou žádné povinnosti, kdežto k těm občanským ano. A občan má právo, aby měl od státu plný servis, bezpečí, vzdělanost, zdravotnictví a tak dále. Proto ale si platí. Má také povinnosti. Má povinnosti dodržovat zákony, má povinnosti platit daně, má povinnosti, když je do tuhýho prostě, tak vzít zbraň a jít bránit ten stát, zúčastnit se té obrany jednou nebo druhou formou. Jo. A to si myslíme, že je základ a to si myslíme, že právě občané by tak to měli přistupovat vlastně k tomu státu, protože přistupovat k němu pouze z pozice práv, bez povinností, tak v podstatě ten stát jako takový negujete. Pane poslanče, a ten stát byl zřízen proto, aby jsme měli kde žít a mohli jsme žít v bezpečí a vychovávat svoje děti. A teď mi řekněte, pane poslanče, co říkáte na to, že existují takzvané alternativy,
které lidem říkají, nechoďte k volbám, ono to nemá vůbec žádný smysl. Podívejte se, šli jste tolikrát k volbám a nic se nezměnilo. Takže, a to si říká alternativa, dokonce vlastenecká alternativa, a nabádá lidi, aby nechodili k volbám. To znamená, to je referendum, o kterém volá většina národa. A oni říkají, nechoďte tam, no tak oni plnějí zadání Kapale, nového světového řádu. Pane Kapale, otázka je samozřejmě, kdo tyto alternativy organizuje, kdo je zřizuje, kdo je řídí, kdo je financuje. Jo, protože ti neslouží zájmům tohoto státu, ani tohoto národa. A pakliže někdo vykládá o tom, abychom nechodili volit, že Senát je zbytečný a že to je zbytečná ztráta času a taková, tak jak už jsem říkal, díky nim Senát je to, co se z něj stalo. Ano, přesně no, tak. Uvědomte si, že až prostě nějaká firma, která dodává jiný firmě, která prodává do Číny, prostě najednou zjistí, že Číňani to od nich už přestali kupovat, protože je naštvali a začali to kupovat v Rumunsku a tihle přijdou o práci, tak jak bude potom svým dětem vysvětlovat, hele, přišli jsme o práci, protože já jsem nešel volit, protože byl zajímavý fotbal. A provolil se tam prostě člověk, který nebyl schopný prostě třeba vztahy s Čínou nějakým způsobem udržet na nějaký korektní rovině. Mně taky lidi píšou, kde že... rozumíte, ochránci lidských práv chrání práva kde koho s výjimkou našich vlastních lidí, ano. Ale naši lidi mají svoje práva, mají právo na práci, mají právo na spokojený život, důstojný život. Tak a to je ono. Oni mi lidi píší taky hodně často. No, pane Kapale, nedivte se, že lidi nejdou volit do Senátu, protože ho nechtějí. A co říkají? Oni jsou šťastní, že mají v neděli k obědu to knedlo vepřo zélo s pivem, jo? A dokud mají dát co lidem, dětem na talíř, tak co by se zvedli a šli volit? Já jsem říkal právě proto, aby to knedlo vepřo zélo a to pivo si mohli dát, by měli jít volit a volit vlastenecké strany. Protože pokud to neudělají, tak přijde čas a ten určitě přijde, že na to knedlo vepřo zélo mít nebudou a ono ani nebude smět být. To je ten problém. Tak samozřejmě, že jo, protože jak jsme se bavili o tom zadlužování, abych se vrátil takovým oslým ústkem zpátky zase, jo, tak si uvědomte, že teďkon se chystá ten takzvaný zelený úděl, do kterého mají přijít naprosto šílený peníze, který má za cíl vytvořit uhlíkově neutrální, případně uhlíkově negativní Evropu. Ale zatím, navzdory tomu, kolikrát jsem se ptal, tak víte dobře, že uhlík je jeden ze dvou základních prvků molekuly bílkovin. Jo? To je uhlík a dusík. Ano, víme. A nikdo mi neřekl, jestli někdo spočítal, jestli je nějaká studie, když budou podle jiné naprosto zběsilé, šílené teze stahovat vzdušný kysličník uhličitý a stačovat ho a ukládat pod zem, což je mimochodem projekt, který běží i u nás už 10 let, ta studie. Já jsem taky čuměl. Já čumím, tady je popravdu, jako, to jsem jako geologa skutečně mě to uzemnilo, se musím přiznat. Co nedivím. Ale nikdo nespočítal, jak bude reagovat biosféra. No jistě. Když vlastně základní prvek růstu bude omezený. Jistě. Jo, protože uhlík cirkuluje. Jo, v rámci fotosyntézy, prostě, když svítí slunce, tak je vázaný, produkuje se kyslík, když nesvítí, je to obráceně, produkuje se CO2 a takhle se pořád točí, ale je to prvek růstu prostě všeho živýho tady u nás. Jo? Ano. Bez toho dusíku, no CO2, přesně oxidu, dneska se to jmenuje oxid dusičitý, my jsme tomu říkali kysličník, tak by ani vegani neměli to obilí. No, jo, takže to jsou samozřejmě věci, kdy jsou na to věnovány obrovský peníze, na který si zase musíme půjčit. Jo, aby jsme všechny ty poplatky prostě do Evropské unie oplatili. Jo, rozumíte, unionisti, to je souhrný název pro všechny, kteří zastávají naše členství v Evropské unii, tvrdí, že prostě se máme v Evropské unii dobře a všechno. Ale buď to jim to nedochází, anebo to úmyslně tají, že to všechno je prostě na dluh, na dlouhodobý dluh,
jo, které jednou bude muset někdo splatit. A buď to splatí tím, že vlastně prodají zbytek naší České republiky, nebo prodají ještě to, co nám tady zůstalo a to, co je v zemi, ať už to je litium nebo zlato, nebo protože máme 7 bilančních ložisek zlata, že jo, na kterých si brousí zuby prostě kde kdo. No, ale ono to je a taky další, zachrlatý. Další tam je prvky. Jo, takže pořád je tady ještě co ukrást, co vytěžit, co odvést. Jo. Ale ten dluh hlavně bude působit jako důrazná brzda, kdybychom chtěli odejít z Evropské unie. A zrovna tak třeba ten prvek, jak přišli s tím fondem na obnovu Evropské unie, ten Recovery Fund, jo, který má vlastně stát na evropských dluhopisech. Ano, jenomže Evropská unie není entita státní, tudíž nemůže vydávat svoje vlastní dluhopisy. Takže vymysleli, že za ty dluhopisy budou ručit všechny členský stát. A z toho, co si na základě těch dluhopisů vlastně jakoby vypůjčejí, tak část rozdají na dotacích státům, který za posledních 5 let, slyšíte dobře, 5 let, ne od začátku krize, jo, ale za posledních 5 let měli vysokou nezaměstnanost. A ty ostatní se potom budou půjčovat podle nějakých pravidel. Jo. A tohle, prosím, podepsal pan Babiš. Premiér přijel před 3 nedělema z Evropské rady, kde se o tom jednalo, a přijel s prohlášením, já jsem vás nezadlužil, ale vyjednal jsem, že dostaneme spoustu peněz. No nás nezadlužil. Zadlužil naše děti, naše vnuky. Ano. Protože někdo to jednou ty peníze bude muset splatit. Jo. No, a to je úmyslná brzda pro to, abychom nemohli odejít z Evropské unie, protože oni potom řeknou, jako dobře, článek 50, můžete to uplatnit klidně, no, ale tohle všechno napřed zaplaťte a pak můžete jít. A tady to není z čeho zaplatit, protože ta republika funguje jako regulární kolonie. Tady, co se vyrobí, to se odveze do zahraničí a teprve odtamtud se to prodá za plnou cenu. Jo. Ono by to šlo. Tady to nebude z čeho zaplatit. Ono by to šlo, kdyby jsme zkrátka vyhlásili Czechsit, odešli a řekli by jsme, tak a tady je čára a dostali jsme, vydrancovali jste od nás tolik a tolik, nic vám platit nebudeme. Oni by nám vyhlásili válku, no. Anebo by přišlo na to na bratrskou pomoc jako v 68. Varšavská smlouva? Žádná z těchto variant se nedá vyloučit, ale fakt je, že Evropská unie, co se týče obranných kapacit, tak je naprosto mimo. Takže toho bych se asi nebál. Jo. Ale je tady spousta Američanů. Jde tady o jinou věc, pane Kapale. Jako to, jakým způsobem byly narušené naše vztahy vůči Rusku. Ano. Když rodina Kolář vlastně zlikvidovala ten pomník maršála Koněva, což je obrovská urážka všech lidí, kteří v Rusku mají svoje padle vlastně ve velké válce. Stejně jako cesta Vystrčila narušila vztahy s Čínou. Víte, o co jde? Ano. Tady jde o to, že 80% našeho exportu je způsob, jak, o kterém jsem mluvil, ten koloniální, ano, do Evropské unie. Export, který jde mimo Evropskou unii od nás na bilaterální bázi, tak má jeden zásadní rozdíl a to je to, že to je export za plnou cenu. To znamená, přidaná hodnota, která se tady vyrobí, se uplatní na zahraničním trhu, ale zůstane u nás. Jo? A v momentě, kdy Rusové na nás budou naštvaní díky tomu, že ODSK vlastně podporuje tuto šílenou strategii, protože víte, že Novotný řeporýský starosta, kterého zvolilo nějakých 405 lidí, tam postavil pomník válečným zločincům, kteří byli mezinárodním soudem uznaní vlasovci za válečné zločince, ne, za to, co napáchali při potlačování Varšavského povstání. A Kolář, který zlikvidoval Vlasova, takový, tak ty se s náma bavit nebudou chtít, že jo, nebudou chtít kupovat naše zboží. A to nemusí být vyhlášený nějaký embargo, to prostě nějaký úředník, kterýho budete potřebovat razítko na něco, na nějaký povolení k něčemu, a on, aby se zavděčil svým nadřízeným, tak řekne, teďko za mnou byli Češi a chtěli nějaký povolení, já jim dám hele za Koněva, já jim dám prostě za Vlasova, tak jsem jim nic nedal a poslal jsem je prostě někam jinam, ať si tady obíhají, jak chtějí, prostě nedostanou to.
Ale ono a nemusí to, je... to být centrálně řízený, to může být rozhodnutí jednoho jediného člověka, jehož pradědeček padnul někde v přikarpatské operaci. A ono to je, ta cesta třeba toho Vystrčila, tak už má reálné dopady, protože nejenom ten známý případ, že Číňany odebrali, teda odmítli odebrat od té firmy Petrov ty klavíry, ale dalších 40 firm odmítli, protože jsou vlastenci. Pane Kapale, uvědomte si, ale kolik českých firm podniká v Číně a má tam svoje pobočky. Tos Warnsdorf, Škodovka. Škodovka, jo, prostě Inecon, jo, tam Hravák. Tam jsou prostě velký závody, které postavili české firmy a najednou ty se stanou terčem vlastně odvety za to, co jeden pošuk prostě z parlamentu, ze senátu, který se tam dostal, protože v určitý momentu lidi nešli volit do toho senátu. Ano, ano. Jo, kteří by zvolili někoho rozumného. Tak prostě jak těmto lidem budou vysvětlovat, že prostě nemůžou zaplatit dětem kroužky, protože přišli o práci? Jo, že nemůžou jít na dovolenou. To si musí uvědomit právě ty lidi před těmi volbama. Pane poslanče, máme 20. hodinu, my si dáme 4 hodinky přestávku. Vážení přátelé, vy už pilně píšete dotazy na pana poslance a od 8:45 budete moct i volat na známé telefonní číslo do studia Beta, tedy 731 720 756. A už dopředu říkám, abych byl spravedlivý, že budu muset brát jednou telefonát a jednu SMSku, abych, říkám, byl spravedlivý. Pane poslanče, my si teď dáme tu přestávku a ve 8:45 se budu těšit zase naslyšenou. Dobře, budu online, děkuju. Je po přestávce a já volám pana poslance Kobzu. Pane poslanče, slyšíme se? Slyšíme, jsem na online. Ještě jednou dobrý večer. A protože máme večer, hodně otázek, tak jdeme hned na ty otázky. Beru první SMSku. Teď se mi to ztratilo. Tak. Teď. Dobrý večer. Zdravím pana Kobzu. Chtěla bych se zeptat na kandidátku SPD do Senátu paní Jarmilu Blaškovou. Budu volit vaši stranu, ale zrovna o této paní nemám žádnou povědomost. Děkuji, posluchačka Lenka od Uherského Hradiště. Tak jestli ji znáte, pane poslanče? To škurňa. I když jsem Moravák, tak tuto paní neznám, protože to je záležitost místní organizace, takže bohužel tady nemám k ní informace žádné. To se omlouvám, ale opravdu nemám. Ono taky není možné, aby poslanci znali všechny kandidáty třeba do Senátu, že? To je celkem logické. Tak jdeme na další otázku. Zdravím vás, pane Kapale, i hosta z SPD. Máte pravdu, Senát je pod ODS, pohroma pro Českou republiku a je třeba tam přes volby dostat SPD a příští rok si myslím, že SPD bude v nové vládě, protože se lidi probouzí a Babiš ostudou skončí v politice. Už těch jeho lží a různých podvodů mají lidé dost a bude rád, když se mu podaří někam odletět a skrýt se před trestním stíháním. Děkuji za názor pana poslance Libor z Olomouce. Tak já velice děkuji za podporu. My samozřejmě budeme dělat všechno, co budeme moct, ale my jsme, bych to řekl, my jsme řemeslníci občanů. Jo? Když nám občané dají hlasy, dají nám sílu, dají nám prostě mandát k tomu, abychom dosáhli něco, co píšeme teda ve svém programu, co chceme dosáhnout, tak my jsme zatím jediné hnutí, které od toho programu nějakým způsobem neustoupilo. Pořád držíme svoji lajnu, držíme, i když nám nadávají, plivou po nás, snaží se nás různě znectít, snaží se nás kádrovat v jednom kuse. Já jsem vám vyprávěl o tom, jak paní Frouzová z Hospodářských novin, jak se mě snažila přesvědčit, abych nejezdil do Příčov a podobně, ale ten hlavní moment, ten drží v rukou občané. Je to tak. Takže až se rozhodnete, koho volit, já budu vděčný za každý hlas. A jestli si vzpomínáte, na loňském setkání ve Velké Dobré, já jsem
tam pronesl takovej slib, že půjdu z kůží za na trh za občany, za lidi, kteří nás volí, pakliže mě zvolí. A potom jsem vlastně pod stejným názvem jsem vydal tu knihu, ale já jsem člověk, který si váží toho, co sám říká, prostě ten slib považuji za závazný a myslím si, že pořád trvá, takže je taky otázka samozřejmě, koho lidi budou chtít, koho vykroužkují a podobně. A teď už mluvím nejenom o volbách příští týden, ale i o sněmovních, které budou za rok. Protože v podstatě od příštího ledna, února už vlastně se začnou rozjíždět sněmovní kampaně. A protože, jak už jsem řekl, ty kampaně jsou totálně přelomové, protože buď to prohrajeme, jestli prohrajeme tyhle volby za rok, tak v podstatě už potom nebudeme mít šanci s tím něco udělat. Jo. Když to vyhrajeme, máme možnost spoustu věcí vrátit zpátky, tak aby, abych to řekl, podívejte se, když lidi chodí do práce a na konci měsíce jsou rádi, že s vytřeštěnýma očima zaplatí faktury a dětem nějaký nemoc drahej kroužek, tak to v podstatě není život, to je otročení zabita stravu, to nic jiného není. A my prostě nechcem tuhle budoucnost pro tenhle národ a tenhle stát. Tak mám tady dotaz další. Zdravím vás oba. Za SPD kandiduje osoba, tak já musím odmítnout teď, tak já vemu nejdřív telefon, pak přeštu tu SMSku. Tak dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, to mě vyplo samo, nebo vy jste třeba vyplí? Já s Irenám, ano, vás pozdravuji. Když se vám to vypadne, tak to vyskočí samo, protože, aby to tady nepískalo. Aha, tak jo, tak nic, tak dobré. Já vás pozdravím, pane Kobza a pane Kapale. Mám aj tři otázky. A za prvé, volíme ve všech volbách a už to máme nachystané a budeme volit aj ty třetí, sbíráme podpisy, ano, taky. A jedna otázka, haló. Povídejte, posloucháme. A jednu otázku, co na to říkáte, Babiš to podepsal, tady na ty 4 centra, aj Gender a Istanbul, podepsalo celé ano a ještě dali normálně trest tému Orbánovi, to taky schválil Babiš a teďkom Švédi, ti mají taky ultimátum, že se mají odstěhovat, není to jejich stát, je to muslimsky a ten Primula, co to tu dělá, mám dojem, že to je utlačit lidi, aby zalezli doma, neviděli nic, jak přivážil sem muslimy, dováže tady to vojsko. Co by na to se nám vás chci zeptat? Co říkáte na tady tohle podepsání? Takhle pod vodem budou vozit se muslimy? A teď ještě ten Primula tady, co dělá, tak to je taky takový, jak když vojsko, aby jsme tu měli plno muslimů dovežených a lidé se nemohli bránit a povstat. Tak já se na to ptám, ano? Dobře, poslouchejte v rádiu odpověď, paní Renko. To je spousta otázek. Tak v první řadě Istanbulská smlouva podepsaná nebo ratifikovaná nebyla, protože i když se jí pokusili přes prázdniny, vlastně když byla taková ta okurková sezóna protlačit vládou, tak naštěstí vznikl tak silný odpor, že to spadlo z pořadu jednání, což neznamená, že to bylo zamítnuté, znamená to, že to čekají na jinou příležitost, prostě jak to protlačit. Další věc, co se týče toho covidu jako takového, tak na jednu stranu ta infekce tady je. Můj přítel tady z vedlejší vesnice, ten strávil 3 týdny na jednotce intenzivní péče právě kvůli covidu, odnesl to poměrně ošklivě, to znamená, není to věc, se kterou je možné tak nějak si hrát nebo jí bagatelizovat nebo jí přehlížet. Ale přesto všechno, já si myslím, že jeden z vedlejších efektů této infekce je právě to, že odvrací pozornost právě od migrace, od té nové politiky migrační, o které jsme mluvili, i o tom, jakým způsobem probíhá to zadlužování našeho státu a vlastně našich dětí a našich vnuků. Takže já si myslím, že to je spíš takové jako účinek prostě určitá synergie těchto efektů. To, co dělá pan Primula, já si myslím, že největší chyba byla, že v létě ty roušky měly přijít o 3 týdny dřív.
a mohli jsme mít úplně jiné statistiky, protože dneska například Německo hodilo celou Českou republiku do červené zóny. Můžeme předpokládat, že další státy budou následovat a jsme považovaní za infekční oblast. Ano. Takže já nejsem epidemiolog, já mám nějaké znalosti ze zdravotnictví, protože jsem se ve zdravotnictví taky pohyboval nějakou dobu. Já vím, jakým způsobem viry se šíří, jak cestují, jak se množí, nebo kde. A prostě na jednu stranu ta infekce tady je. Fakt je, že ty roušky dokážou do určité míry omezit. Na druhou stranu to, jakým způsobem vlastně byl zastaven veškerý život, tady to byl hodně drsný způsob, ale chápu na druhou stranu, že vláda asi v ten daný moment nevěděla, co má dělat, protože neměla k tomu dostatek informací. Podívejme se, co se děje v Izraeli například teď, který je mimo Evropskou unii. Tam je zákaz vycházení, můžete odejít na 3/4 hodiny, jenom si nakoupit a zpátky domů a prostě bej doma, nevycházet. Takže různé státy se proti té infekci bojují, jak mohou. Co se týče migrace jako takové, o té jsme mluvili na začátku pořadu. My pořád proti tomu bojujeme, žádné integrační centra nepodporujeme, samozřejmě bude se teď, a zase, jo, a jsme zase, pane Kapale, u voleb, že jo, u krajských voleb, protože to jsou záležitosti kraje, jestli povolí, nepovolí, ano, dá na to přesně. Peníze, dá na to pozemky, dá na to nějaký objekt, který je tam momentálně volný. Takže zase to jsou všechno věci, které drží v rukou občani. Koho budou volit, koho si tam posadí, protože víte dobře, že pan Kubera taky nebyl nějak svatý, co se týče migrace, protože ty modlany, to šlo za ním. Ano, přesně. Co se tam děje. Takže zase je otázka, občani musí přemýšlet, koho tam volí, z jaké strany, jaká má ta strana tendence, kam směřuje, kam jde, protože ten vývoj je nemilosrdný a pokud uděláme chybu v těchto volbách, tak už nebude šance ji napravit. Takže to jsem tady k tomu chtěl říct. Další dotaz? Možná jsem neodpověděl na všechny otázky, ale... Ono je lepší podávat jenom jednu otázku, protože když jich je víc, tak to člověk si nepamatuje, to je jasné. Zdravím vás oba. Za SPD kandiduje osoba do parlamentu i senátu. Jak to bude stíhat, pokud obojí vyhraje? Je tento kandidát je nestraník, jak má SPD ošetřeno, aby po zvolení tito nestraníci nekopali za sebe a ne za stranu, za kterou byli zvoleni. Ferda Mravenec, no. Fiala sloužil Posiltovi v Praze. Připomeňte, Fanda, já bych jenom připomněl Fandovi, že se mýlí, protože kandidátky do parlamentu, do sněmovny, nejsou sestaveny, ty budou za rok. Tak jestli ta osoba, ten nestraník, kandiduje do senátu na jaře, a do krajského zastupitelstva, tak to se nevylučuje, ano. Prosím. Tak pane poslanče, upřesněte, když tak. Tady prosím vás, jde o to, že volby do senátu a volby do sněmovny nejsou ve stejném roce. To znamená, že není možné kandidovat současně do obou těchto zastupitelství nebo těchto těles. Jo. To znamená, do sněmovny se bude kandidovat až příští rok. Kandidátky budou sestavovaný v zimě nebo na jaře. A teď se jedná jenom o kandidátky do senátu. A kraje. Kandiduje tam víc nestraníků s naší podporou. Ti kandidáti, které znám, tak vím, že jsou to lidi, kteří jsou na naší vlně, kteří nějakým způsobem jsou nám ideologicky velmi, velmi blízcí. To, že nevstoupili do SPD, může mít různé důvody. Jsou to možná pracovníci z nějakých státních organizací, nebo jsou to lidi prostě, kteří chtěli zůstat, abych to řekl, nadstraničtí, aby byli nadstraniční kandidáti. Takže
to se myslím nějak ošetřit nedá. Stalo se nám, že ve volbě do zastupitelství byl zvolen nestraník s naší podporou, který tam šel a který v zápětí po zvolení prostě přešel do druhé strany. Nedá se to vyloučit, protože, jak bych tak řekl, sičáky prostě najdete všude. Jak to říká staré řečení, do lidí a do jablk se nevidí. No, do melounu. No, nebo do melounu. A jenom opravdu funkce z krajského zastupitele a senátora lze velmi jednoduše skloubit, protože jak senát, tak zastupitelstvo krajské má ty schůze jenom občas. To znamená, že to není denní práce. Ano, fakt je, že ve sněmovně jsou lidi, kteří jsou současně hejtmani nebo jsou starostové, takže asi to jde. Já teda si to neumím představit, protože pro mě práce ve sněmovně je práce, kdy mám pracovní dobu zhruba tak 16 hodin denně. Ale skloubit to jde. Tak tady jenom pro pana Fandu, že si spletl volby do kraje, do sněmovny. Další otázka. Zdravím vás, takže to vyzerá asi tak, že Británie bude obchodovat s USA a potom Briti z EU s tím tovarem, co koupí od USA, píše Dan ze Slovenska. No, co vy na to říkáte, proč ne? A proč ne, samozřejmě, protože tady je zapotřebí pořád opakovat jednu věc. Tím, že Evropská unie vlastně se rozešla s Velkou Británií, tak Velké Británii přestalo platit celní omezení, tarify, cla a tak dále, tudíž dochází k výraznému zlevnění dovozového zboží, který tam jde. A pakliže bude uzavřena nějaká dohoda mezi EU a Británii, tak samozřejmě to zboží, které se bude exportovat z Británie, může pocházet z různých dalších zemí, které exporty jako nejsou nic proti nikomu. A navíc... To je asi tak všechno, co k tomu mohu říct. Já bych ještě dodal, pane poslanče, že tady existuje uskupení EFTA, což je mezinárodní obchodní uskupení, kde obchodují bezcelně státy, jak z Evropské unie, ale tak i mimo Evropskou unii, a to i s členskými státy Evropské unii, například Švýcarsko. Združení EFTA samozřejmě má svoji obchodní vazby na Evropskou unii a o čem se moc nemluví právě v souvislosti s EU je, že tady je také združení CEFTA. A CEFTA jo, také, to znamená ano. Střední Evropa. Jo, což ano. Je další záložní řešení pro všechny, kteří říkají, že kdybychom odešli z Evropské unie, že tady nastane srab a bída a neštovice, tak samozřejmě to není pravda, protože je tady EFTA, je tady CEFTA, je tady WTO, teda ta Světová obchodní organizace, a jako je tady spousta dalších řešení i na bilaterální bázi potom, které je možné řešit. Takže jak jsem říkal, no, není otázka, co s náma bude, když odejdeme, ale co z nás bude, když zůstaneme. Přesně tak. Mám tady další otázku. Dobrý večer, pánové. Otázka na pana poslance Kobzu. Pane poslanče, tím, že vyhlásila předsedkyně Evropské komise Ursula Leinová rozdělení migrantů a finanční postihy a ty různé okolnosti, tak to nebude muset být nikým schvalováno, to si jedna dáma může nařídit celé Evropě, co chce? Ptá se posluchač Petr. Ne, to musí odsouhlasit Evropská rada. To znamená rada premiérů, ti k tomu musí říct své. Náš premiér vystupuje s tím, že to odmítáme. Odmítáme jakékoliv přerozdělování, odmítáme, aby o tom, kdo k nám může přijít, rozhodoval kdokoliv jiný než naše zodpovědné úřady, které k tomu mají mít možnost získat veškeré údaje o tom dotyčném, a každá žádost musí být posuzována individuálně. Nejde o to brát nějaké prostě davy jako en masse, jo, jako hromadně. A nemáte... Takže není možné, aby nám toto nařídili, protože migrační politika, pakliže se podaří uhájit, je naší záležitostí,
A proto se Evropská unie snaží určité politiky převést ze stavu hlasování ve shodě. Tak. To znamená, že musí to odsouhlasit všichni, tak se to snaží převést do hlasování většinou. Což znamená v překladu, že co si Němci s Francouzema upečou, tak ti ostatní už jenom koukají, protože do toho už nebudou mít co zasáhnout. A samozřejmě Německo i Francie má ve spoustě jiných oborů, nejenom v migraci, úplně jiný zájmy, než máme my. Říkám v zemědělství, v dopravě, v průmyslu. Zeptám takže, se... takže tam samozřejmě je to velmi, velmi jako nebezpečná záležitost a my se snažíme to maximálně bedlivě sledovat, jenomže jako ten obrovský aparát Evropské unie, popravdě řečeno, chrlí neskutečné množství všelakých deklarací, návrhů, zákonů, direktiv a tak dále. Tam jsou na to desítky tisíc lidí, jo. No a nás je na to pár, tak děláme prostě, co můžeme. Proto jsem říkal, že máme tu pracovní dobu tak dlouhou taky. Máte povědomí o tom, jestli se prosadí Evropská komise to hlasování v té Radě Evropy těch premiérů a prezidentů, právě to podle původního foreskriptu Evropské unie, podle Maastrichtské dohody, to mělo být hlasování ve shodě, to znamená s právem veto. A jakmile někde jeden z těch členských států, z té 27, použije veto, tak to spadne pod stůl. Máte povědomí o tom, jestli tady ten migrační pakt, jak to nazývají, ten nový, co představila ten týden... Prosím vás pěkně, migrační pakt je něco jiného, to je Marrakešská dohoda. No ne, já tomu říkám tak, ono se to jmenuje jinak, tohleto, ale já to, no. je to v podstatě totéž, jo. Snaží se nám sem vespat ty migranty, ale mně se spíš jedná o to, jestli tam bude to hlasování ve shodě s právem veta, a nebo jestli to bude to většinové právě. Té Radě Evropy. No, já předpokládám, že by to pořád mělo být teda hlasování ve shodě, to znamená s tím právem veta. Takže kdyby Andrej Babiš dodržel, co slibuje, jakože mu nevěřím ani pozdrav, a vetoval by to, tak by se nás to netýkalo. No v podstatě netýkalo by se to nikoho. Nikoho teda, takhle to řekl, ano, nikoho. Nikoho. Tak uvidíme, jak to dopadne. No. Jako teď se hraje skutečně vysoký pokr. Ano, ano, teď se hraje o budoucnost nejenom České republiky, ale celé Vyšegrádské čtyřky. Dobrý večer vám a vašemu hostovi. Chtěl bych se zeptat, jak to vypadá s vánočním příspěvkem pro důchodce. Díky za odpověď, Emča z Brna. No, takhle principiálně ten jednorázový příspěvek je sice hezký, ale my se snažíme podpořit vůbec navýšení důchodů jako takových, aby důchod a minimální mzda v podstatě si odpovídali. A podporujeme cokoliv, co zlepší život našich důchodců, protože víme, že živoří jako velká řada z nich a proto podpoříme i ten příspěvek. Ale teď je to trošku složitý, já jsem nebyl ve sněmovně na těch posledních jednání, protože jak víte, sněmovna zasedá v 50% obsazení, jo, přičemž kvůli koronaviru, přičemž já jsem byl v té, protože jsem už starý a mám malé děti, tak jsem byl v té vyloučený půlce, tak nemám úplně poslední informace tady k tomu. Tak já to můžu doplnit, protože my jsme se o tom bavili tady ve středu s Tomiem Okamurou, posluchačka MČA asi neslyšela. Tam byly dva kluby, které využili paragrafu 90, byl to klub ODS a TOP 09, které zablokovali projednávání tohoto 5000ového příspěvku důchodcům ve zkráceném řízení. To znamená, že se to dokonce do těch Vánoc už nestihne. A nicméně neznamená to, že tento příspěvek 5000 korun spadl úplně pod stůl, ale bude to muset procházet klasickým kolečkem, teda pozměňovací návrhy, první čtení, druhý čtení a tak dále. Ale co se z toho potom vyvrbí a povstane, to nikdo neví. Ale do těch Vánoc určitě to nebude, říkal pan Okamura. Tak to asi je tak, jak říkal. Jdeme dál. Zdravím, správní chlapi. Nevíte, jak to vypadá s bývalým prasečákem, který zrušil nesympatický nácek Herman a má tam být památník klíných cikánů? Tá se Radek Zimčík z Valmezu. No na tom se nezměnilo vůbec nic.
Já samozřejmě, až budeme jednat o státním rozpočtu, tak se budu snažit najít, protože tam padlo 500 milionů vlastně. Já si myslím, že ve světě snad není pomník, který stál 500 milionů, který by stál 500 milionů. A budeme se snažit teď ten rozpočet maximálním způsobem jako ořezat, protože bohužel, jak jsem říkal, paní ministryně Schillerová nezná slovo šetřit. Takže to všechno prostě běží dál. Tam 250 miliard, o kterých se mluví teď, že tam bude schodek. To znamená, tedy. Zase budeme posílat peníze na nesmyslné projekty do Afriky a jsou to přitom peníze, na kterých si musíme půjčit. No? Mě to docela tohle to trápí. No ale to jsou projekty, které financují spoustu neziskovek. Takže no, k tomu stejně jako v loni a stejně jako předloni vystoupím s pozměňovacím návrhem tady k tomu a předpokládám, že stejně jako předloni a v loni, tak koalice ANO, ČSSD s podporou komunistů, že mi to schodí ze stolu, protože jako obvykle. No, už budou mít všechny ty peníze rozdělené a rozplánované. Jinak k tomu prasečáku poslední informaci, kterou jsem se dočetl, tak ten je opravdu za 480 milionů korun vykoupený. A teď se tam nějak pozdržela ta výstavba toho památníku, takže zatím tam ještě snad nějaký památník není, jenom je tam něco provizorního. Ale svinstvo to je non plus ultra, protože co si budeme povídat, toto všechno inicioval pan Karl Schwarzenberg, protože to sousedí s jeho pozemky a on tam ten prasečák nechtěl a spekuluje se, že o ty pozemky mají zájem jeho arabští přátelé, pro které samozřejmě prasečák a vůně prasat je něco nepředstavitelného. No, proto taky ty veliký peníze. To se spekuluje. Jo, já jsem to četl někde, ale jestli je to pravda, nevím. Každopádně on inicioval, Schwarzenberg inicioval ten zrušení toho prasečáku a výstavu toho památníku. Jak oni říkají, holokaustu Romů, i když my víme, že tam žádní cikáni nepřišli o život násilným způsobem, ale umírali tam na tyfus, kterým přitáhli jejich příbuzní, který za ním běžně do toho tábora jezdili na návštěvu. Tak, jdeme na další otázku. Dobrý večer všem vlastencům. Se svolením, pane kapele, bych rád otevřel téma takzvaných evropských daní, například uhlíkové daně a tak dále. Rád bych, aby se k tomu pan Kobza vyjádřil za sebe. Jsem občanem České republiky, pouze České republiky a jenom České republiky a tudíž mám povinnost a práva pouze a jen k České republiky a ne k nějakému lejnu z Bundestagu. Já teda žádné EU daně platit přímo ani nepřímo nebudu. Je to další prasárna. Děkuji za pořad a přeji všem pěkný víkend a pěkný svátek 28.9. píše Ondřej z Mikulova. Tak pane poslanče, k těm daním, například opravdu ta uhlíková daň a dokonce jsem se dočetl, co chce Evropská komise, že si budou muset lidé, všichni lidé Evropské unii, kupovat emisní povolenky, protože vytápí své obydlí. Tak to jsem slyšel samozřejmě také, protože těch evropských daní, takzvaných teda je víc, které plánují, je tam digitální daň, daň z finančních transakcí, uhlíkové clo a podobně. Jenže, pane Kapale, výběr daní je jeden ze základních atributů státu. Ano. Evropská unie pořád ještě, díky bohu, není stát. Jo? To znamená, že jakým způsobem to chtějí legálně vyřešit, já to tuším. A samozřejmě podívejte se, Evropská unie prostě zoufale potřebuje peníze, protože potřebují poplatit všechny svoje zaprvé svoje mzdy, ten svůj blahobyt velký, který tam mají, ty 500 milionové platy a ještě další prebendy. Potřebují zaplatit pátou kolonu, to jsou všichni ti úředníci a aktivisti, kteří v jednotlivých státech vlastně
vykřikují, že nelze jinak než s Evropskou unií, média podobně, potřebují financovat migraci a potřebují taky financovat ty dotace různý do zemědělství a podobně. Takže oni spotřebovávají obrovské množství peněz a ty státy samozřejmě jim to zase ne úplně ochotně dávají, protože, mezi námi řečeno, já vůbec nechápu, proč by se jim to měli dávat. Já nechápu, proč bych měli cokoliv dávat. No, takže jde o to, že oni prostě se snaží ty daně uplatnit, aby právě zase mohli potom dotovat ty svoje ujetý projekty, jako ten zelený úděl nebo migrační fond a podobně. Jo, ono to všechno souvisí se vším. Bohužel, cokoliv otevřete, tak na konci skončíte u migrace a genderu a LGBT. Jo. Je to tak a navíc? I když je to třeba vyhláška o pěstování zelí. Ano, vždycky to tam zamontujou do každé té, protože to je jejich taktika. Ale pane poslanče, vy se tam pohybujete v tom Evropském parlamentu, jezdíte tam. Jsem tam dlouho nebyl, díky koronáči. Díky koronáči, ano. Ale jedná se o tohle. Oni prý navrhli, nebo chtějí prosadit zvýšené poplatky, povinné poplatky jednotlivých členských států Evropské unie do kasy Evropské unie, aby se pokryl výpadek příjmů odchodem Velké Británie. A ta platila poměrně vysoký příspěvek. Namísto toho, aby se seštíhlila Evropská unie, když tam je o jeden stát veliký víň, tak oni chtějí zvýšit poplatky těch jednotlivých států, aby měli stejný peníze pro sebe a ty si prebendy. Tak jak, co se dá proti tomu dělat? V podstatě nic. No, odejít. Jako fakt je, že na Evropském výboru jsme tuto otázku řešili a kolega Skopeček se ptal eurokomisaře, který tam byl, jestli považuje za rozumné, aby když se Evropská unie zmenšuje, tak aby se zvyšovaly ty příspěvky, že by to mělo jít obráceně snad, ne? No, tak ten se Ettinger, tak ten se strašně čílil, že jako právě naopak tím, že se zmenšuje, takže se zvyšují finanční nároky, jo, a že teda musí všichni zaplatit. Ano, jo. Je to přesně tak. Takže už to tady bylo a samozřejmě rozumíte, oni v podstatě to, co nám dávají, nám vracejí část našich peněz. Čas si nechá a čas nám vrátí. Ano, jenom část, je to tak. Ono to je, pane poslanče, totiž s tou Evropskou unii jako s tou francouzskou Veolií. Protože zdražují je drahá voda, tak lidé se snaží maximálně šetřit. Včetně nás třeba. My chytáme do několika velkých nádob dešťovou vodu a používáme tu dešťovou vodu nejenom na zalévání, ale i jako technickou vodu nebo jako užitkovou vodu. A tím pádem je menší spotřeba vody. Všeobecně. No ale protože Veolia chce furt vydělávat stejně, no tak namísto, aby zlevnila a byl zvýšil se odběr, tak zdražuje, aby si přišli od lidí na stejné peníze. Stejný systém dělá Evropská unie a je to systém, který není podle kapitalistických zákonů a zásad. Co na to? No teď s tou vodou, to tady je už od roku 93 vlastně, že ano. Pořád... Jo, voda stoupla stonásobně v ceně. Strašně. Jo, kdy prostě zvedly ceny, klesla spotřeba, tak začaly řvát, že prostě čističky odpadních vod nejsou na takhle hustý kaly zavedený, že musí rekonstruovat, potřebují víc peněz, tak ještě zvedly ceny. Ale těch 45 miliard, které Veolia odvádí každoročně do zahraničí, tak prostě jsou vydřený z našich lidí. Ano, přesně tak. Je to sviňárna a zaplať pánbu, že byly města, které si to nenechali ukrást velí a mají tu vodu vlastní ve své správě. Jdeme dál. Bohužel jich je málo. Je jich málo, ano, ale existují. No. Tak, zdravím vás, takže to vyzerá asi tak. Jo, to už tady bylo další. Tedy zdravím, chcem se ještě spýtať, co vy na to, co vy na ten plot proti té prasečej nemoci? Dan ze Slovenska. Já nevím, jaký plot. Jo, to já jsou, taky ne. Já už vím, to je problém Slovenska
A tady u nás těch severovýchodních Čech, protože v Polsku se objevil nějaký mor mezi divočáky. A tam se uvažuje o tom... Prasečí chřipka. No, aby se nepřebíhalo, že by se tam měl postavit nějaký ten plot, ale říkám, já o tom víc nevím. Nevím. Takže... Tak, pane Kapale, znáte mě, že abych tam ty ploty postavil kolem dokola. Já vím, já taky. Další dotaz. Dobrý večer, pánové. Využívám toho, že jste se bavili o Evropské unii a neexistenci jako státu. Jak je tedy možné, že jsou stíháni a trestáni lidé, kteří spálí vlajku Evropské unie, když to není stát a není to ani symbol státu? Je to jenom jakýsi hadr jakési společnosti. Můžete mi vysvětlit, jakým právem odsuzují lidi, co spálí vlajku Evropské unie? Já to vysvětlit neumím, protože to nechápu, abych se vám přiznal. Tak to jsme dva, jenom jsem si vzpomněl, že vlastně Evropská unie vydala jakousi instrukci, aby její vlajky byly vyráběny výhradně z nehořlavých materiálů. No, tak... Ale to je zajímavý. Proč, jako na základě čeho, ale o tom jsme se bavili v té první části, když jsme se bavili o tom soudnictví a o justici, o právu jako takovém, že jo. Ano, je tady to... prostě jako ten názor na to právo je trošku jinde, než kdyby člověk hledal zdravý rozum. Je to tak, ten další dotaz. Dobrý večer, pánové. Pane Kobzo, vy se zabýváte zahraničním politikem. Jak se díváte na naše české vměšování se do Běloruska, a to dlouhodobé, které podrývá tamní režim? Co nám je do toho a proč z našich daní jsou placené neziskovky, které ten režim běloruský podrývají a chtějí zničit? Ptá se posluchač Martin. Tak to je naprosto legitimní a správný dotaz. Já bych ho odkázal, aby se podíval na stránky Civic Belarus anebo Občanské Bělorusko, což je neziskovka, kterou v roce tuším 2005 založil bývalý prezident Havel s Petruškou Šustrovou a tehdejším senátorem nebo Kým Štětinou a podobná parta lidí. A podíval se tam, kdo je financuje a jaké jsou jejich aktivity, tam to všechno je. Uvádějí, že jejich kurzy prošlo nějakých 500 tisíc lidí. Kde? V Bělorusku nebo u nás? V Bělorusku. Bělorusku. Části jsou financovány, to jsou informace, které jsou veřejně dostupné, to jako není žádné tajemství, že tady uvádím. Z části je financuje takzvaná z kapitola transformační spolupráce Ministerstva zahraničních věcí České republiky. Tam v roce 19, myslím, uváděli 5 milionů, že dostali. Ale taky je financuje známá organizace National Endowment for Democracy, kterou financuje americký kongres, která uváděla, že jim tam dala milion. Takže když se ptáte na můj názor, tak můj názor je takový, že Bělorusko patří Bělorusům a je na nich, aby si tam udělali pořádek. A jaký si ho tam udělají, takový ho bude mít, protože je to jejich země. Přesně tak. A my se nemáme do toho, co montovat. Tak mám tady další dotaz. Dobrý večer. Hovořili jste o tom, že je nutné držet pospolu V4. Ale jak má držet V4 pohromadě, když slovenská prezidentská Čaputová se jasně vyjadřuje, že je ochotná přijímat migranty, a to až do velkých čísel. Na druhé straně Polsko haraší zbraněmi a nenávistí proti Ruské federaci. Jak tyto čtyři státy mohou bojovat společně proti islamizaci, která nám hrozí? Ptá se posluchačka Zuzana. Tak on Babiš kdysi po inauguraci paní prezidentky Čaputové prohlásil, že z V4 se stala V3, což si myslím, že je celkem reálné, ale zase na druhou stranu k té základní ideologii V4 přiskočilo takzvané V4+, což znamená V4 plus Rakousko plus nějaké balkánské země. A tam je otázka sjednocení se proti společnému nepříteli. Protože pak, když se nám společně podaří udržet von der Leyenovou
a migraci tam, kam patří, to znamená mimo hranice EU, tak já si myslím, že v tom panuje celkem široká shoda, ale potom samozřejmě ty dílčí náhledy na věc, vztah k Rusku, vztah k Americe, vztah k Číně, tam ta shoda asi tak velká nebude. Zatím samozřejmě různé partaje se tváří různě na i aktivity Orbána nebo Salviniho, protože i Itálie samozřejmě má svoje zájmy. Itálie mimochodem, stávající vláda Conte, podporuje tu novou migrační politiku a chtějí uplatnit co nejdřív, protože samozřejmě mají tam milion nepřizpůsobivých migrantů a potřebují se jich zbavit. A místo, aby je poslali zpátky do Libie, tak je chtějí poslat do střední Evropy. Ano, k nám. A pořád, jak určitě informovala Monika Piloni, tak ten import pořád běží. Oni pořád přijíždějí další lodě a pořád vykládají další a další stovky prostě těch Afričanů, kteří se hrnou do Evropy. Ano, je to tak a dokonce... Náš názor je naprosto jasný, prostě jako... Tohle se má řešit na hranicích Evropské unie a prostě tam ty musí být zavřený a ty musí být hlídaný a může přijít jenom ten, prostě, kdo bude mít nárok, bude mít vízum, bude mít povolení. Jenomže ty hranice měl hlídat Frontex. Není naším úkolem, aby jsme přivezli Afriku do Evropy a udělali z ní stejně chudou zemi, jako je Afrika teď. Říkám, na ochranu vnějších hranic je Frontex. Ale ten v současné době působí jako luxusní cestovka pro migranty z Libie k nám. Frontex to je taková tramvaj přes moře. No. Ano, ano. Další dotaz. Dobrý večer, vážení pánové. Bohužel existují takzvané fixní náklady. Jinak mi vadí, že si lidé pořád myslí, že když je něco financováno z Evropské unie, tak netuší, že minimálně 15% je financováno z našeho rozpočtu. Zdraví volička SPD Magda z Prahy. Tak pane poslanče. Moment. Ono i ty peníze, které chodí z Evropské unie, jsou naše původem. Jo? A to, že samozřejmě musíme kofinancovat ty projekty, které jsou financované z Evropské unie, tak to v některých případech nesmírně zatěžuje místní nebo krajský rozpočty, protože třeba by ten projekt zrovna v ten daný rok nebyl prováděný, protože by bylo prováděný něco jiného, ale protože končí nějaký termín, je nutný to vyčerpat, tak je nutný postavit novou cyklostezku, novou rozhlednu do údolí a prostě ty peníze jdou jinám a na jiný účel, než by mohly jít, když třeba potřebujete zrovna, já nevím, opravit chodník nebo postavit kanalizaci a takový, tak místo toho ne, bude se stavit prostě něco jiného, jo, protože Evropská unie zrovna na tenhle ten účel vám pošle peníze, jejichž většina pochází zase zpátky tady od nás. Ano, on tady byl makroekonom Karel Janko, který počítal za celou tu dobu, kolik jsme do Evropské unie nadspali, kolik se nám vrátilo a ta čísla byla velice nevýhodná pro Českou republiku. Jinak já jsem byl sám v několika komisích, kdy jsme se chtěli čerpat a čerpali finance z Evropské unie, tedy naše peníze, které nám milostivě vrátila část. A ono to nebylo jenom 15%. Ono tam byly také projekty, které částečně platila Evropská unie teda z těch peněz, které vybrala od nás, ale byla tam spoluúčast města 20, i 30, i 40%. Takže ty města potom stavěla, já jsem byl teda většinou proti tomu, protože já jsem proti těm cyklostezkám, konkrétně když jste o tom hovořil, ale ta cyklostezka, která má pár kilometrů, tak stála neuvěřitelných 10 milionů, z toho 6 milionů dala Evropská unie z našich peněz, a 4 miliony město. Jo? A když tam celá desetiletí ta cyklostezka nebyla, tak tam byla nádherná přírodní pěšina podél Labe, kam lidi rádi chodili, protože to byla čistá, neskažená příroda. A dneska tam vymítili to, udělali tam asfaltku, prosím vás. To je ta cyklostezka. Tak takhle to chodí. Ale vy to určitě máte s těmi
s těmi taky zkušenosti s těmi dotacemi? No, tak já to vidím jako malý zemědělec, že jo, vidím samozřejmě, jakým způsobem je to naše zemědělství právě dotacema, řekl bych, pokřivený. A vlastně ten koronavirus, pane Kapale, jako musíme brát nejenom jako o metlu, ale musíme ho brát taky z té druhé strany, že prostě ukázal spoustu věcí, které byly dosud zakrývané, které byly, řekl bych, utajované nebo které jako nebyly zveřejňované. To znamená otázka soběstačnosti. Jo, víte dobře, že na jaře dodávky zdravotního materiálu zastavovali Němci a nepouštěli je dál, nechávali si to pro sebe. Ano. Víte dobře, že tam se točila spousta věcí, takže naopak zase nás to vrací k tomu, abychom začali přemýšlet nad věcma, jako je třeba potravinová soběstačnost. Protože si díky koronaviru, jak už inzerujou prostě všude možně, nejsou zemědělští dělníci, které si dováželi prostě z ciziny, no tak může se stát, že prostě naši dovozci potravin nebudou mít od koho dovážet, protože jim to nikdo neprodá, protože v první řadě samozřejmě, když jde do tuhýho, tak všichni myslejí na sebe. Jo, to je zapotřebí chápat jako základní axiom. A z toho vycházet při tom, když se odhaduje, co vlastně nás čeká od našich sousedů, kteří nám dodávají. Ukázalo se, že samozřejmě je nesmysl, aby tele, které se narodí v Čechách, vyrostlo v Německu, bylo popravený ve Švédsku, bylo naporcovaný v Polsku a produkty přivezený zase zpátky. Jako proč si to nemůžeme dělat tady sami? Si uvědomte, jenom se ohánějí životním prostředím, ale to tele stráví prostě v kamionu za svůj život jako poměrně velký čas. A je toho prostě hodně, co nás ten koronavirus naučil. Taky nás naučil jednu věc, že spousta lidí ochotně naskakuje na všelijaký dezinformace, všelijaký hoaxy a podobně, což je zase je vina toho, že my tady nemáme žádné objektivní, žádné pravdomluvné médium celostátní, celoplošné, kterému by se dalo věřit. Takže tím pádem, když tady nemáme žádný důvěryhodný médium, tak samozřejmě lidi mají tendenci věřit jiným zdrojům, které nemusí být ověřené, nemusí být pravdivé, můžou být tendenční, můžou tam být skrytá poselství, může to sloužit jako nástroj politického boje před volbama. Víte, jak třeba Aeronet pravidelně 2 měsíce před jakýmikoliv volbami útočí na SPD. Může to být prostě celá součást vlastně nějaké širší konspirace. Ukazuje to prostě v celý nahotě slabosti toho úžasného systému evropské integrace a toho liberálního socialismu, který se nám tady snaží vnutit, jako kdyby jsme už socialismu neměli sami dost. A myslím si, že se musíme velmi zamyslet nad tím, co vlastně to přineslo, poučit se z toho, poučit se, co to přineslo mezi lidma, co to dalo průmyslu, výrobě, sociologii, prostě všechno. Je to tvrdá, ale velmi důležitá škola, protože já jsem přesvědčený, že stejně jako jsem říkal, jestli si vzpomínáte, že ta migrační vlna v roce 15, že to bylo jenom zahřívací kolo, teď se to ukazuje, že jsem měl pravdu, tak já si myslím, že ten koronavirus taky není poslední vlna, která přichází. A my musíme být připraveni i z hlediska vlastní soudržnosti, z hlediska vlastní obrany schopnosti v tom smyslu, že pochopíme, co máme dělat, pochopíme, co je nutné udělat, abychom ochránili sebe, svoje děti, svoje babičky, dědečky. Jo. Je toho strašně moc a ten koronavirus musíme brát prostě i z tohohle pohledu. Já si myslím, že to byla krásná slova na závěr našeho pořadu. Já vám přeji jako členu SPD, aby SPD maximálně uspělo příští týden ve volbách jak do krajů, tak do senátu. Já samozřejmě budu volit, to si nenechám ujít a přiznám se, že já jsem dříve příliš senátní volby neprožíval, spíš jsem je ignoroval právě proto, že nebylo koho vybrat.
mezi tou smečkou tam nebyl nikdo, kdo by za to stál, to se teď změnilo. Takže ať vám to všechno, pane poslanče SPD, všechno dobře dopadne a ať se vám vaše práce daří. Děkuji za účast na našem pořadu. Já děkuji za pozvání a děkuji i všem, kteří nás poslouchali a kteří dávali dotazy. A chtěl bych říct k těm volbám, že prostě to není záležitost SPD, protože to je záležitost nás všech. A pakliže si to uvědomíme, že to jsou opravdu věci, které jsou dalekosáhlé a dlouhodobé, tak to společně ještě pořád máme šanci zvládnout a pořád máme šanci uhájit si svůj vlastní stát a svůj vlastní národ. A to si myslím, že je hrozně důležité. Takže děkuji ještě jednou za pozvání a budu se těšit na další rozhovory. Také zase přijdou. Takže ještě jednou díky a přeji dobrou noc. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s Jiřím Kobzou a já teď si pustím písničku nějakou pohodovou a já předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Ze studia Beta je to všechno. Zítra se samozřejmě neuslyšíme ze studia Beta, protože je sobota a to je jediný den, kdy můžu si odpočinout a kdy můžeme taky si vyjet třeba na návštěvu za známými kamarády a nebo třeba na vejlet a nebo si jenom hodit nohy na stůl a pustit si dobrou muziku. Tak to je všechno ode mě a přeji dobrou noc.